jsem prasátko Pepa. No tak to jsme v prdeli. Tohle je můj bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Čujíš na mě? Post. Tati, můžu ti pomoct? No! Tak jo. Stůj, Pepo. Zbytky od zeleniny nepatří do normálního koše. Přijdou do tohohle hnědého koše. Banán. Velmi dobře, Tomíku. To je slupka od banánu. A je tam taky cibule, mrkvička a všechno možné ovoce a zelenina, co zbylo. Oh my god! Wow! Babička a dědeček snad jedí slupky od brambor. I am the one, the way you turn the... Ne, Pepo. To je na jejich zahradu. Pomáhá to růst rostlinkám. Obědě jim to tam zaneseme. Maminka, Pepa a Tom vezou k dědečkovi a babičce domů. Jsme tady. Dědečku! Máme tady pro tebe speciální Výborně, to se bude mojí zahrádce zamlouvat. tvoje zahrádka baští. Co je to? Ukážu vám to. Tady to je. Je to jen dřevěná bedna. I am the one... Ano, Pepo, ale je to náramně chytrá dřevěná bedna. Tady ty nasypu nahoru a potom ze spodu vypadne výtečná obohacená zemina, zvaná post. A jak se to udělá? To je kouzelná bedna. Ne, Pepo. Mám takové malé kamarádíčky, co mi s tím pomáhají. Kde? Uvnitř. Malé žížalky. Žížaly promění veškeré ovoce a zeleninu na koks. Dědečku, najdeme ještě nějaké žížalky na tu tvoji kompostovou hromadu. No jistě, to je dobrý nápad. Poběž, Tome. Budeme hledat další koks. Už jednu mám. Na, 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 la, la. Jo. Výborně. Buďte hodné žížálky a proměňte všechno v koks. A já pak můžu použít koks. No? Já vím. Do země položíš semínko, přikryješ ho postem a pak z toho vyroste strom. Ano, Pepo. A když je řeč o stromech, měli bychom jít pomoct babičce. Babičko! Pomůžete mi sbírat jablíčka? Ale ta jablíčka jsou moc vysoko. Neboj se, Pepo. Děda s babičkou mají trik na sbírání jablíček. Všichni se pořádně chytnou stromu. Počítáme do 3 a pak zatřeseme stromem, jak nejvíce můžeme. 1, 2, 3. Prší jablíčka! Oh my god! Moc dobré. A jestli pak uhádnete, co děláme se zbylými ohrysky? Přesně tak. Ohrysky od jablíček patří žížalkám. Chytrý Tomík. A žížálky také. Jo.